nyní mi dovolte, abych přivítal zde na pódiu starosty. Starosty, kterými se zaklíná tato vláda. Starosty, kteří jsou součástí vládní koalice, jako by nebyli jiní. Jako by nebyli ty stateční, kteří řeknou to správné slovo. Jsou a já je zde vítám mezi námi. Vítám pana Otakara Březinu, starostu obce Kozojítky a jeho kolegy. Ahoj, Viničky! V létě loňského roku nám podepsalo 501 starostů a starostek z celé naší republiky prohlášení, ve které jsme požadovali, aby politická strana Starostové a nezávislí vypustila ze svého názvu výraz starostové, protože s politikou této strany nesouhlasíme. Jedním z mnoha důvodů tohoto prohlášení byla kauza Dozimetr. Pan Rakušan nebyl vůbec schopen nám odpovědět a kauza Dozimetr je u ledu a obvinění běhají po svobodě. Hlavním tématem listopadu 1989 byla svoboda slova a nyní dochází k tomu, že pojem starostové bude spojován se zaváděním cenzury, protože předseda strany STAN Vít Rakušan zřídil útvar KRIT pro potírání dezinformací a to je zcela nepřípustné. Strana s názvem Starostové se podílela na celkové devastaci obyvatel našeho státu a naší ekonomiky. Všichni jsme pocítili nehorázné navýšení cen energií. Jen pro příklad, na naší čističce odpadních vod jsme byli nuceni navýšit poplatek za stočné našim obyvatelům téměř o 100%. A naše vláda, její součástí je strana s názvem Starostové, na úkor nás občanů nehorázně rozdává, rozhazuje finance ze státního rozpočtu a nesnaží se řešit skutečnou příčinu vysokých cen. Jen přísliby, signály a prázdné deštníky. Přitom naše samosprávy jsou nejlépe fungující oblastí veřejné správy a nic na tom nemění některé lumpárny dějící se většinou ve velkých městech. A co nás čeká v nejbližší době? Vláda, jejíž součástí jsou starostové, kteří by měli mít na prvním místě své občany, zvažuje navýšení daně z nemovitosti, zvažuje prodloužení odchodu do důchodu, snížila zákonnou valorizaci důchodců, hovoří o zrušení společného zdanění manželů a další opatření k ožebračování obyčejných lidí. V současné době již na hranici únosnosti žijí důchodci, kteří zůstali sami. Nejsou schopni platit vysoké energie a celkové náklady na základní obživu. A kdo bude další? Další, kdo to nebude zvládat, budou samoživitelky, mladí manželé s malými dětmi, platící hypotéky na své byty a domy. Pokud se nezbouříme, budou naše děti bez budoucnosti.
tady dávám vzkaz, zeptejte se svých starostů a starostek, na čí straně stojí, zda na vaší nebo na straně představitelů současné vlády. Já osobně a další starostové, kteří jsou tady se mnou a starostky, a je tady spousta na Václaváku, stojí za vámi. Chceme, aby naše děti a vnuci měli budoucnost, chceme žít ve svobodné, prosperující zemi. A na závěr,